Život ve vesmíru může zahrnovat celou řadu různých témat. Nebude řeč o letech do vesmíru ani o pobytu lidí na oběžné dráze. Nebudeme si povídat ani o hledání rádiových signálů mimozemských civilizací, i když to by bylo docela zajímavé téma. Nebude řeč ani o ufonech v letajících talířích. Stejně ale nechápu, proč si nevybrali nějaký bytelnější druh nádobí. Ukážeme si, jak jsme marně hledali život ve sluneční soustavě a kde bychom měli naději ještě najít alespoň stopy. A hlavně se podíváme daleko do vesmíru. Známe dnes tisíce exoplanet, mnohé obíhají v obyvatelných zónách a jsou podobné Zemi. Takže už stačí pomocí dnešních teleskopů a budoucích teleskopů najít tu pravou.